nebude prostě mít takovou účinnost, jakou by měla mít. Nápisy, jo, všude tadyhle jsme se tím. Čau párci, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se budeme bavit o přípravě auta na zimní provoz. Mám tadyhle tu kupru, bílou kupru. Na té si ukážeme, jak připravuju auto na zimu. Vím, teďko, když to asi půjde ven, tak už je trošičku pozdě na to. Bude to výhoda pro ty, co mají dílnu, garáž, nebo nějaký krytej prostor, aspoň s nějakou stálou teplotou, třeba 10, nejlíp 15 stupňů, jo, aspoň. Teďko, když to natáčím, je vlastně začátek listopadu a už ty teploty nejsou prostě ideální na to dělat to venku. I když chápu, že plno lidí nemá tu výhodu, co někteří máme, že máme garáž, takže to dělají venku. To video třeba bude sloužit nikomu jako návod třeba pro příští rok. Myslím si, že to auto, jakýkoliv auto, si tu péči před zimou, která je pro to auto jako docela dost kritická a dostává to auto fakt jako dost zabrat, tak si myslím, že si to zaslouží, když nám to auto slouží a používáme fakt jako na denní ježdění ty vlivy, prostě, které na něj působí, jako je sůl, špína z těch cest, jo, který je prostě všude plno. Zimě, furt prší, jo, sněží, ty změny teplot, že to auto prostě z toho chladu osolený dá do vyhřívaný garáže třeba. To je proto de facto jako úplně za mě to nejhorší, jo, protože to začne všechno jako spolu reagovat, ta sůl prostě se to tam vypejká, jo, a tohle se všechno to žere, úplně to slyší člověk ve spaní, jak to auto pomalu ta sůl rozežírá, jo. Takže jako možná to moc procituju, jo, ale prostě za mě ta příprava toho auta před zimou je dost jako důležitá. Chci vám ukázat i, jaký věci k tomu používám. Já jsem nedávno kouknul teda na video od Alexe v Lesku.cz a vlastně jsem zjistil, že ten postup, který já mám, tak s ním máme společný. Doporučuji se kouknout i na to jeho video. Nějaký věci jako dělám trošičku jinak, používám jiné věci, ale ve finále jsem jako hrozně rád, že jsem si tak nějak dohromady dal postup za ty roky, co se o to starám, který je podobný vlastně někomu, kdo má jako daleko víc prostě let zkušeností v tomhle svém oboru jako detailingu. A díky tomu teda budu i odkazovat na obchod v lesku.cz, který patří právě Alexovi. Myslím si, že ty věci, které tam opravdu má, tak já je mám tady, používám je jako už několik let. Co se týká té kosmetiky, já furt zkouším nový a nový věci, ale v tuhle chvíli je tenhle ten setup, který já vám tady ukážu, ty produkty, tak to je to, jak já připravu svoje auta. Tohle teda není moje auto, ale svoje auta na zimu. Jo. Tím, že i mi bylo svěřeno tohle auto, tak chci předat to nejlepší, jako co můžu, a to, co si vlastně dávám na své auta, protože pro sebe chcete taky to nejlepší, že jo. Takže to samý udělám tady na tom autě, jako na každém jiném, který mi bylo svěřeno, a ukážu to i vám, sledujícím mojim, že třeba pro příští rok, kdo nemá výhodu garáže, tak si to budete moct udělat. Důležitý teda hnedka na začátku říct, že tohle auto nemá velký nájezd. Je to, má to myslím, že 6000 km. To auto slouží na denní ježdění, jo, takže není to žádná srazovka a podobně, prostě to auto má sloužit, ale mělo by i jako vypadat a líp se udržovat, jo. Když to pojede třeba na mytí, tak aby se to líp mylo, mělo to nějakou ochranu té karoserie, plastů. Ukážem si ochranu vlastně oken, což si myslím, že je docela dost zásadní věc pro toho, kdo nemá garáž nebo krytý stání. A to auto stojí venku, fakt ho používá každý den. Není nic horšího, prostě jít po ránu, rozespalej a jít škrávat v okno. Takže si ukážem třeba i, jak si to trošičku ulehčit, všechno vám ukážu. Všechno teda začíná pořádným umytím toho auta. Protože ať už jde o léto,
nebo o zimu, to auto prostě na sebe chytá veškerý bordel, jede auto před náma, všechno nám to hází prostě na to auto a dostane se to fakt všude, ten bordel, jo. Jak už jsem říkal, ta sůl, jo, prostě není to dobrý vůbec, jo, pro to auto. Trpím s tím a ten, kdo třeba neumývá auto celou zimu, znám i takový lidi. Já už jsem si teda to auto umyl, ale řeknu vám, jako, jaký na to mám postup. Jak jsem říkal, důležitý za mě je prostě to auto pořádně umejt. Jo? Než na tom vůbec začneme něco dělat, něco tam aplikovat na to, pořádně si to auto umejt. V tom já používám metodu dvou kýblů. Používám k tomu i samozřejmě kosmetiku nějakou a nějaký jako chemický přípravky. Takže metoda dvou kýblů známe asi každý, kdo ne, tak v jednom kýblu mám mycí rukavici, mám tam autošampon, nežádný jar a podobné věci, i když jako jar třeba nám z toho auta sem dá úplně všechno, jo? To je dost agresivní, jako odmaštuje to brutálně, jako a zrovna v tomhle případě třeba asi by to nebylo jako na škodu, ale radši používám jako veškerý přípravky, které jsou vhodný pro to auto, který jsou udělaný pro mytí auta. Takže autošampon, ne se žádnýma jako přísadama křemíku a podobně, normálně basic autošampon, prostě abych si to krásně umyl. V tom druhém kýbli mám jenom oplachovou vodu, kde si oplachuju tu mycí rukavici, kterou vlastně stáhnu, jako ten bordel z toho opláchnu ji a pak ji dávám teprve do toho prvního kýble, kde mám ten autošampon a potom znova jdu na auto, abych si to auto nepoškrábal a netahal tam ten bordel, který z toho stáhnu. Další důležitá věc je použití aktivní pěny. Brutálně vám to jako ulehčí tu práci. Vůbec než na to auto šáhnu ještě tou mycí rukavicí, tak vám něco ukážu. Je to tohlensto, jo. Je to od Autofinézu Citrus Power. Tady ta věc slouží k tomu, aby nám uvolnila ty nečistoty, které jsou na tom autě, takže já jdu, vždycky stříkám prostě předek. Je to skvělý na sundávání hmyzu a různých takových těch špín tadyhle z těch mřížkách a podobně. Ale na hmyz prostě skvělá věc, mám to v každém autě, vozím to furt a myslím si, že tohle je jedna z těch věcí must have, co by každý měl mít v autě, když jde mít auto. A další věc je taky od Autofinézu a je to detailer, ten si potom ukážem. Je to keramický detailer, za mě nejlepší, klouže to potom hezky, krásně to vyživí ten lak, ale k tomu se dostaneme až potom. Takže tohle, co používám ještě předtím, než se na to vrhnu s tou rukavicí mycí, a ještě používám aktivní pěnu. Ty aktivní pěny vám pomůžou taky nadlehčit tu špínu, když to takhle řeknu, a stáhnout ji dolů, jo. Necháte ji tam působit třeba 3-5 minut, nechávám zhruba něco mezi tadyhle s tím a ono to krásně teče, když je hustá, tak vám to krásně tahá dolů tu špínu a vy na to pak nemusíte tlačit, dřít to, jo. I tu mikrovláknovou rukavicí nerad na to tlačím, já potom jenom jezdím, aby to fakt klouzalo, jako a proto je dobrý mít i ten šampon, který vlastně lubrikuje zároveň tu rukavici a klouže to po tom laku, abyste si ho nepodřeli. Takže hnedka potom, co to auto si takhle umeju, tak na to vlítnu s ironem. Iron slouží k dekontaminaci toho laku od polétavý rzy, která se převážně nejčastěji drží v těchhle těch částech, jo, do půlky dveří zhruba. Protože samozřejmě, jak brzdíme, tak nám lítá brzdnej prach a chytá se to na dveře a v zadní části vlastně na nárazníku. Jo. Ale samozřejmě můžou nastat situace, kdy je to i vepředu, protože samozřejmě před náma brzdí auta a podobně. Na té bílé barvě, když na to nastříkáte iron, krásně uvidíte, jak vám to jako zrůžoví. Je to taková červeno-růžová barva většinou, tak vám to krásně začne stejkat po tom laku, pak to opláchnete a ne vždycky je na to potřeba vzít klej a udělat to jako mechanickou dekontaminaci toho laku, jo. Ne vždycky je to možný, ale na to auto se snažím prostě co nejmín šahat, jo, vždycky. Pokud je tam fakt jako hodně těch kontaminantů jako takovejch, těch železitých, tak prostě to vemu klejem, jo. Tady na tom zase, jak je to auto světlý, bílý,
tak to jde krásně vidět a to je asfalt, jo. Protože to samozřejmě zase lítá od kol a tady třeba jdou vidět ještě nějaký skvrnky od asfaltu. K tomu používám tar. Jo, já vám to potom všechno ukážu. Já používám tar od Gionu, můžete použít od Autofinezu, je to asi úplně jedno, myslím, že od Autofinezu se to jmenuje Oblitar. Všechno to působí tak nějak jako stejně, si myslím. Akorát chce být opatrný, vždycky, když nastříkáte něco někam, tak vyzkoušejte si to na malých částech, jestli vám to někde nereaguje s nějakým plastem a podobně. Jo. Chce to být fakt opatrný tadyhle s tím. Takže za mě vyzkoušený Oblitar, nikdy mi to nic neudělalo. To samý ten tar od Gionu, taky nikdy jsem s tím neměl žádný problém, že by mi to naleptalo plasty nebo vyšisovalo nebo něco takovýhle. A hnedka potom, co vlastně to dekontaminujete takhle, tak to auto hnedka znova umyju. Protože nechcete tam mít zbytky toho ironu ani toho taru. Prostě to auto by mělo být krásně čistý. Takže teďko jsme v tom stádiu, vlastně, kdy to auto je umytý, dekontaminovaný, ale není úplně dekontaminovaný, protože jsem si tady všimnul ještě na dveří, že tam jsou nějaký malinký jako fakt tečičky toho asfaltu. Takže to si vemu jenom mikrovláknovou utěrku, ten tar a pomalu, bez tlačení, to sundám, to si ukážem. Já si klasicky vemu takhle kameru do ruky, protože se mi to bude líp ukazovat. Tadyhle, já nevím, jestli to bude vidět, když se sundám prst, jo, tak tohle jsou ty pozůstatky toho asfaltu, jo, já nevím, jestli to bude vidět takhle. Je ke všemu důležitý mít tadyhle na to, i když tam budete dávat nějakou ochranu, mít prostě kvalitní světlo. Dá se, když nemáte takovýhle jako světlo, co jsem si vyrobil, tohle z toho, tak aspoň si přisvítit jako něčím. Pak jsou takovýhle jako, není to úplně ideální, ale dá se s tím, dřív jsem to taky tak dělal, že máte takovouhle, je, ona asi není nabitá, už jsem ji dlouho nepoužíval, takovouhle lampu, jo. A ta vám prozradí jako různý věci, jo. Tady můžeme vidět, že tady jsou nějaký jako škrábance. To prostě na tom jde vidět. Třeba tadyhle na tom břitu, na tom světle, tak tam je plno škrábanců. Takže to ještě si potom ukážem v další fázi, že to slíznem trochu. Ale co jsem tím chtěl říct, že kdo nemá takovýhle světlo, tak si samozřejmě může posvítit tímhle s tím a jo, já tomu přesvětlený, ale takhle to jde jako vidět, jo, tam, takže tady je plno toho asfaltu a to si sundáme teďko, takže já se vás hodím zase zpátky tady na stativ a máknem na tom. Tohle je ten tar, o kterém jsem mluvil, je to od Gionu, můžete použít ten Oblitar i od Autofinezu, já vám to všechno odlinkuju dolů. A vždycky, když už to dělám takhle lokálně, i co se týká třeba sundávání smůly z auta, jako se, s tím jsem se setkal docela dost často, kdo stojí venku, tak prostě ta smůla se na to chytí jako raz, dva, jo. Takže já si to vždycky dám takhle do toho mikrovlákna, takhle to tam nakropím. A pak jenom lehonce to začnu sundávat z toho. A krásně to jako jde dolů, netlačím na to nic, ale prostě tady toho asfaltu je fakt hodně, tady na té straně. Takže takhle si to krásně sundám. A fakt jako na to netlačím, jo, nedřu to vůbec a jenom ho sundám takhle jako extra. Není potřeba to tady vykropit, aby se to musel znova umývat. Potom, až to sundám, tak to vemu odmašťovákem, respektive prepem, taky od Gionu, jo. Aby se to odmastilo, protože to tam fakt mít nechcete na tom laku, než tam začnete něco dělat. Jo, tady tohle je to samý. Tady toho je plno, vlastně i na té liště takhle, ale jde to krásně dolů s tímhle s tím. Fakt jako na to netlačit, jo, abyste si to nepodřeli. K té mechanické dekontaminaci, ještě jak jsem se o tom bavil, co dělám i tím ironem, tak to je chemická dekontaminace. To si plno lidí jako plete. K té mechanické dekontaminaci slouží takováhle pastelína, který se říká clay, jo. Je to clay bar. Takže dá se to koupit taky od Autofinezu, od Gionu, od kohokoliv.
Jsou různé tvrdosti, tohle je, myslím si, ten střed, tuším, jo, tak je to měkký klej. Tím dělám asi jako nejčastější, jo. A ona vám do sebe, ta pastelína, absorbuje jako ty nečistoty z toho laku, jo. Protože když si po tom laku jako přejede auto, který je prostě starší, o který nebylo staráno, tak jako když ho umejete, přejedete přes něj rukou, tak cítíte, jak je ten lak hrubý, jo, jak má na sobě ty nečistoty. Tak tomu vám právě pomůže k sundání těch nečistot tadyhle ta pastelína. Ještě k tomu potřebujete ale další důležitou věc, a to je lubrikace toho claybaru. Jo. K tomu slouží takhle clay loop. Jo, zase tady mám od Gionu, ale může to být od něčeho jiného. Myslím si, že tohle ve finále už ani není Gion, ale je to od Finézu, jenom jsem si ho koupil v 5 litráku, protože toho člověk spotřebuje víc. Ale to jsem tady na tom autě nemusel dělat, protože jak jsem říkal, to auto je relativně nový a jako v hezkém stavu, takže nebylo třeba to rasit ještě jako mechanickou dekontaminací. Jo. Teďko se dostáváme k dalšímu kroku, který tady budu dělat jako lokálně. Tak jsou jako části, které samozřejmě, který se šahá jako, a který jsou jako dost viditelný. A co mě třeba by jako vadilo, nechtěl bych to tam mít, tak je sleštění tadyhle z těch poškrábaných ploch. Jo. Já nevím, jestli to jde vidět tady, když to zazoomím. Jo, tam jdou vidět takový ty škrábance, takže to tady prostě nemůžu nechat. To mě prostě hrozně vadí a chtěl bych to jako dostat pryč. Protože když to zavřete zase voskem nebo keramikou, už to tam zůstane, jo. Takže za mě není to dobrý. To auto by mělo být 100% připravený prostě pod tu keramiku nebo pod ten vosk. My na to, to už jsem rozhodlej, tady na to auto dohodli jsme se s majitelem, že na to dáme ochranu, která se nazývá Kencoat. Je to od Gionu. Skvělá věc, doporučuji jako všem. Já třeba na svých jako autech, který mám jako srazový, tak mám vosk od Gionu taky. Ukážu vám tadyhle ten vosk, můžu všem doporučit. Tuhle chvíli asi nejlepší, co je na trhu, co jsem zatím vyzkoušel. Chodí to v takovémhle balení. A to je vosk, jako ten mám na vlastně Porošákovi, budu to dávat na Mercedesa a takhle, jo. Furt to jako, tohle je zatím nejlepší vosk, i co se týká aplikace, nádherně to voní, doporučuji, jako jo. A vydrží fakt dlouho, když se o to ten člověk stará, já to vlastně mám od začátku, co jsem leštil Porošáka, to už budou skoro 3 roky skoro, si myslím, tak to tam prostě furt je. Ale zase, starám se o to, to auto nestojí furt venku a udržuju to ještě potom tadyhle s tím keramickým detailerem, o kterém jsem mluvil. Mi to ladí k botům, hele, to je krásný. Merun barva a paráda. Takže tohle je vlastně s tím Citrus Powerem kombo, který by mělo být za mě každým autě. Jo, tohle byste tam měli vozit za mě. A tadyhle je prostě pro nějaký to jako doglanzení a aby to dostalo zase nějakou zpátky ochranu. Jo, můžete se kouknout, kolik tady mám. Opravdu to mám v každém autě, tohle kombíčko. Nicméně, my si ukážem ještě ten Kencoat, protože já tady mám samozřejmě plno věcí. Takže takhle je ten Kencoat v takovýhle lahvičce, takhle vám to přijde. Tohle je Kencoat, musí se teda měnit, na to apeluju, tadyhle ty stříkátka, protože je to fakt jako na bázi keramiky, prostě to zatuhne a už to nefunguje, prostě to tam zatvrdne a už s tím nejde stříkat potom, jo. Takže tohle je za mě na zimu, na ten denní provoz, fakt jako dobrá ochrana, jo. V tom se právě shodujeme s Alexem, že je to fakt jako super a udělá to jako si myslím velice dobrou ochranu pro to auto. Za ty peníze je to prostě bezkonkurenční jako jo. Jo, ten Kencoat vám ještě přijde vlastně takhle s mikrovláknem, s těma stříkátkama, takže to vám přijde taky takhle v takovémhle balení. Takže to je tady. Takže to je jenom k tomu, co vlastně na to budeme dávat. Teďko ještě to jsem předběh, ale my si připravíme ten povrch jako takovej pro tu aplikaci té ochrany. Lokálně, jak jsem říkal, budu leštit. Ne každý má doma leštičku a příslušenství na to, protože potřebujete samozřejmě
leštící pasty, leštící kotouče, plno leštících kotoučů je, různých barev, jo, a podobně, ne každý se v tom vyzná, různé tvrdosti jsou. Tou leštičkou, když prostě nevíte, jak s tím zakázet, jaký třeba kotouče zvolit a podobně, tak na tom laku dokážete udělat jako daleko víc paseky, než to je jako z běžného ježdění, jo. Třeba i zmyčky. Můžete probrousit klidně ten lak, tady v těch hranách speciálně, jo. Takže s tím chce být opravdu opatrný, ale kdyby někdo chtěl, tak jsou i vlastně takovýhle jako minibalení, jo, těch leštících past, takhle, že máte buď litrovku, nebo tadyhle, co to je 250 gramů, ne, 120 ml. Já blbnu už, 120 ml, hele. No a já teda si přelíznu tadyhle tu část, ty světla, to mě hrozně jako štve, jak je to tady prostě hnusný, to jako nemůžu takhle nechat. Viděl jsem ještě na kapotě nějaký věci, takže tam někdo nejspíš jako šel a tady jsou takový táhlý čáry, nebo škrábance, jakože to pohladil to auto, takže toho se určitě zbavím, to tam nemůžu nechat. No a potom ještě zaleštím lehce části okolo klik. Jo, tohle z toho prostě venku jen tak neuděláte, protože tam budete mít furt bordel a podobně. Takže tohle, to už je spíš jako fakt dělat někdo, kdo to ví. Do toho, fakt do toho leštění bych se úplně nepouštěl. Pokud o tom nic nevíte, můžete fakt udělat jako daleko víc škody než užitku. A hlavně pozor tadyhle prostě na ty hrany a všechno, no, takže jdem na to. Prostě po každý, když doleštíte kus, vždycky odmastit, jo. Abyste viděli, kde je třeba ještě jako přidat a kde například ani neubrat, ale prostě kde je přidat, jako kde to není vyleštěný. No a škrábance jsou fuč. Hlavně ještě k tomu leštění, jo, k tomu je ještě důležitý point takový, že ten plech, já když se na to šáhnu i na to auto, tak tím, jak je to tady jako vyhřejvaný, ta garáž, respektive mám tady zatopeno, tak já jsem se zatopil ráno a až teď odpoledne teprve důleštit, protože ty plechy, když budou studený, tak ta pasta ani nebude fungovat tak, jak by měla. Jo? To samý prostě ta pasta, když bude přemrzlá nebo bude jako vymrzlá, tak nebude fungovat nikdy tak, jak by měla na tom laku. Jo? Prostě vám to nebude tolik brát, jak by měla. Takže je dobrý nechat to fakt, jako když budete leštit, mít nějakou stálou teplotu, za mě ideální 15+, jo, jako na leštění. Tak to je a tohle teďko na začátku listopadu venku prostě nesmysl dělat, nebo nějaký řadovce, kde nemáte vyhřívání, nebo není tam topení, tak prostě nemá smysl dělat, prostě nikdy to nebude fungovat tak, jak by mělo. Takže to je jenom takový point jako u leštění, aby si nikdo nemyslel, že to může udělat třeba v -3. Že tam bude drtit tu leštičku a ono to nic nebude dělat. Ten povrch je teďko krásně hladký, jo. Prostě platí to, že čím hladší ten povrch před tou aplikací té ochrany bude, tím líp to bude takzvaně kapičkovat, jo, bude to mít tu hydrofobicitu a budou to nádherný kapičky, bude to potom stejkat krásně dolů a nebude se na tom držet špína. Čím hladší prostě ten povrch bude, ta příprava toho povrchu je pro tu ochranu dost jako zásadní, to se týká jak pro tu keramiku, tak pro ten vosk. Zdá se mi, že v těch posledních letech prostě všichni byli zmatený jako tou keramikou, mysleli si, že ta keramika jako, že se o to nebudou muset starat, jo, že to je prostě bezúdržbový. Za mě ta keramika je taková, že vám to usnadní mytí toho auta. Není to, že by se na tom nedržela špína a podobně. Člověk na to stejně tak či tak bude muset šáhnout
ale to mytí a údržba toho auta je daleko snazší, než když to tam není. Myslím si, nebo co pozoruju poslední jako třeba rok, ty lidi se vracejí za mě i k těm voskům. Jo? Jednu dobu to úplně vymizelo, ale vracejí se k těm voskům. Já teda mám rád vosk, mě to jako nevadí se s tím dvakrát do roka třeba pohrát, třikrát do roka prostě si s tím dát tu práci a převoskovat si to auto. Ba naopak to dělám jako rád, proto mi to asi i tak vydrží, takže doporučuji jako všem. Máme to teda připravený, auto vypadá takhle a celý to auto teďko je teda ready na tu ochranu tím kenkoutem. Ten kenkout jde dát opravdu jako na ty veškerý exteriérový jako materiály. Můžeme to dát na kola, můžeme to dát na lak, můžeme to dát vlastně na plasty, co se týká světel, můžeme to dát i na takovýhle plasty, ty vlastně ty venkovní. Taky to jde a jde to dát i na okna. Akorát u toho kenkoutu chce být fakt opatrný na tu aplikaci. Jo. Není pravidlo za mě, jestli to musíte dělat jako do mřížky nebo krouživýma pohybama a podobně. To jako si myslím, že není úplně u toho důležitý, ale hlavně chce být jako precizní v tom, aby se to pořádně setřeli. Protože tím, jak to v sobě má ten křemík, tu keramiku jako takovou, tak když někde přetáhnete třeba a nesetřete to, nesleštíte to jako jo, tou mikrovláknovou utěrkou, tak to pak musíte odleštit jako leštičkou. Růčo to nesundáte, prostě jak to tam zaschne, budete tam mít fleky. Opravdu bacha na to a kdekoliv budete mít nějaký jako rozstřik, proto ještě další důležitá věc, aplikovat to tak, že si vezmete mikrovláknovou utěrku a mimo to auto, takhle, to budete stříkat jako do té mikrovláknové utěrky, respektive aplikátoru. Jo. Fakt bacha na to, protože jakmile vám to stříkne nikam, kam nechcete, tak a zaschne to tam, tak je průser. Jinak ta aplikace jako taková je hrozně jednoduchá. Proto doporučuji mít dvě mikrovlákna, stejně jako říkal Alex, jedním to setřete a druhým to doleštíte, jo. Jinak je to úplně easy, není to nic těžkého, ukážem si na videu. Ta aplikace je opravdu jednoduchá mimo auto. Tak. A krásně budu to dělat krouživýma pohybama, to nanesu na tu karoserii. A budu to dělat fakt jako po sekcích, jo. Udělám si vlastně tadyhle ten celý, tadyhle tu sekci a no to na tom krásně vidíte, jak to jako tam je, takže ale je potřeba k tomu mít opravdu to světlo. Máme dvě mikrovláknové utěrky. Červenou budu slešťovat a bílou to jenom doleštím. Pořádně opravdu se koukněte pod každým úhlem, jestli to tam nemáte někde, potom můžete pokračovat dál. Je lepší vždycky to dolešťovat jako až za hranu té sekce, kde jste byli. Proto je dobrý si to vyznačit jako takhle, abyste to věděli, abyste nikde nezapomněli a mělo by to být jako v pohodě. Nic těžkého to opravdu není. No a takhle objedem celý auto. Stop, let it run on repeat. Ain't nothing gonna hold you back.
ještě na rychlovku ukážu, co vlastně tady stíráte celou dobu, abyste to věděli. A co nevynechá. Já doufám, že to půjde takhle, když tady dám takhle prst, jestli to zaostří, tak na tom nárazníku, na té šedé barvě jde vidět, no tady na odrazce to půjde vidět, jak to jakoby tak jako řetízkuje, nebo jo, prostě tady třeba, tahle. Nevím, jestli tadyhle, takhle, vůbec nevím, jestli to na tom půjde vidět, tak to nesmíte nikde nechat. Tady třeba na červí to jde hezky vidět, na tom difuzoru, takže tady, teďko ve stínu, takhle to jde vidět. Jo, takže tohle si to všechno setřít. Ono to teďko takhle jakoby kapičkuje a hnedka nejlepší za mě to setřít. Co se týká exteriérových jako částí, jako je lak a tadyhle ty plastíky máme ošetřeno, má to brutální jako lesk, jo. Jestli to půjde vidět takhle, ale to je naprostá paráda úplně. Když máme ošetřený lak a všechny exteriérové části, tak se většinou pouštím do oken, jak zvenku, tak zevnitř. Kdo mě zná, tak ví, že já prostě nemůžu mít špinavý okno, jako co se týká jako předku čelní, protože já jsem pak nervní, když někam jedu delší cestu, tak třeba to, co je tady, tak to já tam mít prostě nemůžu. A nevím, jestli to tady půjde, zkusím dát takhle ruku. Pod určitým jako úhlem, tady prostě jde vidět, takhle když to vemu, jak tam jsou čmouhy. Jo, teď to jde vidět. Tadyhle v rohách klasicky to bývá. Takže tohodle z toho se zbavíme, protože já to sám nesnáším. Hele, já pro vás mám jeden takový tip. Na okna používám krystal od Autofinézu. Za mě jeden z nejlepších jako čističů teďko, co jsem jako vyzkoušel. A používám k tomu prostě papírové útěrky, jo. Někdo se mnou asi jako nebude souhlasit, že to udělat mikrovláknem a podobně, ale mně se prostě osvědčilo tohleto, protože to nezanechává jako čmouhy, jo. V kombinaci s tím čističem od Autofinézu, tím krystalem, za mě úplně geniální. Vždycky si to rozstříknu na tu utěrku a jenom lehce to setřu a vyleštím to, jako jo. Čekat, takhle. A jenom to pak jednoduše doleštím jako takhle v těch rohách všude, aby tam nebyl prostě bordel. To dělá takhle blbě, ale jde to. Hele, ty okna, nebudu kecat, to je jedna z nejtěžších věcí, které se jako dělají na autě pro mě, jo? Protože tím, jak jsou sklopený, to je blbost, ale jak jsou prostě pod úhlama a nejde se tam dostat pořádně jako třeba k palubovce a podobně, třeba u kupéček, to je no peklo to je, jako jo, vyčistit to okno pořádně, aby to bylo jako tak, jak by to mělo být, jako krásně čistionký všude, tak občas je to jako trošičku náročný, ale všechno jde, když se chce, jo. Další důležitá věc, která mě dokáže vytočit, co se týká i těch oken a všelijakých lesklých povrchů, otisků a podobně, čmouch, je zpětný zrcátko. Tady, když se kouknu pod úhlem, tak prostě na tom vidět takový ten povlak, takový ten prostě jo, takový to, ta mlhavost taková, jo, určitě to všichni známe, tak tohle to taky jako nepřipadá vůbec v úvahu, aby to ode mě takhle odjelo to auto, jo. Takže tam jako zevnitř na ty okna nic nedávám, jenom prostě je důkladně vyčistím takhle a to je vlastně celý, jako. Nic víc není potřeba. Tak, krásně čistý. Po tom, co jsme si krásně vyleštili, odmastili okna, předtím, než tam budete dávat nějakou jako ochranu, který držím tady v ruce, tak je důležitý to okno mít čistý a odmaštěný. Jinak prostě to nebude fungovat tak, jak by mělo. To je prostě klíč k úspěchu, jo. Já používám třeba na čelní okno a zadní okno
Glako od Fusa, fakt jako skvělá věc za mě, nestojí to tolik peněz a funguje to jako skvěle. Potom používám na boční okna, používám ten Glass Plus od Gionu, jenom to vyleštíte prostě mikrovláknovou utěrkou nebo můžete i tou utěrkou jako papírovou, úplně v pohodě, funguje to a má to krásnou jako hydrofobicitu na tom okně. Jo. A funguje to i jako tekutý stěrače, takže tadyhle s tím opravdu můžete vzít všechny skleněné jako povrchy na tom autě, všechny okna zvenku. Můžete to dát na zpětný zrcátka, taky potom se to líp jako udržuje, jako čistí to zrcátko, nenamrzá to tolik. A benefitem těch tekutých stěračů, mám vyloženě vyzkoušený tohleto Glako, tak ty okna namrznou v zimě, ale jde to z toho, ta námraza jako daleko líp se škrábnou. Nemusíte na to tlačit, jo, a prostě vám to usnadní žití jako v té zimě. Nemusíte to fakt dřít, protože stane se úplně jednoduše to. Určitě jste si všimli na nějakých starších autech, že mají se škrábaný okna. Samozřejmě může se to stát vlivem špatných stěračů, těch gumiček, že už jsou špatný, nebo tam nejsou třeba vůbec, to už jsem taky viděl. Takže se vydře to okno, ale hlavně, když třeba lidi škrábou okna, tak nepřemýšlejí nad tím, že tam je špína. Jo? Že na to působí někde, když to auto stojí třeba u silnice u hlavní, nebo někde, kde je provoz, tak samozřejmě ta špína lítá všude okolo, můžu tam nalítat kamínky, a vy to pak tam to zamrzne a vy to pak škrábete dolů a potom budete mít krásně rovný tahy od toho škrábání na okně a už to nepůjde dolů nikdy, protože to je poškrábaný to okno. I okno jde jednoduše poškrábat, je to tak. Tímhle s tím zatlačíte na okno, máte takovouhle houbičku a krouživýma pohybama postupně to nanesete na to okno. A fakt to není těžký, necháte to zavadnout, já nevím, třeba půl hodinky, potom to vyleštíte a to auto já vždycky nechávám třeba den jako v garáži, aby to pořádně jako na tom vytvrdlo. Není dobrý s tím jezdit hned s tím je třeba do deště. Jo? Prostě to nikdy nebude fungovat a jednoduše tu ochranu z toho smete a nevydrží tak dlouho. Nebude prostě mít takovou účinnost, jakou by měla mít. My si dáme jenom stěrače do servisní polohy. Budu natírat vlastně tím Glakem i ty gumičky těch stěračů. A krásně, když si je dáme do servisní polohy, zvedneme si je, tak se dostaneme všude a nebudeme si je muset přizvedávat jako tady, protože tady to ani nejde vůči kapotě a budeme to mít daleko jednodušší. Jo, já vždycky začínám od prostředku, celý to okno a pomalu to takhle celý nanesu po celém tom okně. Nechám to zatáhnout, já nevím, fakt půl hodiny, potom to celý sleštím. Krásně vidíte, kde vy necháte, tak si můžete vrátit. To se mi občas jako tady stává. Máme zhruba tak půl hodinky, co to máme na autě. Jenom si stříknu čistič na okna, v mém případě Crystal, na mikrovláknovou utěrku a krásně to celý sleštím dolů, vyčistím to okno a nechám to bejt. Nic těžkého, vůbec to neprožívám a funguje to fakt jako skvěle. Nezatvrdne to tam nebo něco podobného, obrátím to a doleštím to druhou stranou, aby tam nikdy nic nezůstalo. Já to Fuso dávám i na zadní okno. Je to pak lepší, protože tady to taky docela dost trpí vzadu, jak ten vzduch tady cirkuluje, prostě se to točí za tím autem, tak je to daleko víc náchylnější. Kdo tam má stěrač takhle tak a používá ho, tak to okno jako jednoduše poškrábe, jo, jak je to špinavý. Takže i z toho důvodu to tam dávám, aby to šlo prostě líp, ta špína z toho. Takže ještě tady vidím nějakou čmouhu. Sleštím, hotovo.
Takže teďko se dostáváme do interiéru auta a tam to záleží na tom, jestli máte jako látkové sedačky, nebo třeba kožené sedačky, nebo polokůži, jo? A od toho se to všechno odvíjí. Pokud se teda budeme bavit o sedačkách, když máte látkové sedačky a potřebujete vyčistit, tak za mě funguje skvěle Total od Autofinézu, hezky to docela voní. A nebo potom Fabric Cleaner, to neumím říct, Fabric Cleaner od Gionu. Taky jako pěkná vůně a tady to je dokonce litrovka, už to mám skoro pryč. Takže to funguje taky jako velice hezky vždycky. Dá se to použít lokálně, když tam máte nějaký fleky nebo něco. Funguje to fakt dobře, hezky to provoní to auto. Protože všechno se zase odvíjí od toho, než tam budete dávat nějakou ochranu nebo cokoliv jako na tu kůži nebo i třeba do koberečku ochranu, jako to si ukážem za chvíli. Tak je dobrý to mít všechno fakt čistý. Stejně to platí jako u laku. A potom mám hodně oblíbený kombo od Gionu, to je tohle z toho, kde máte vlastně čistič na kůži, máte tam kartáček s těma štětinama, fakt jako dobře se to drží, je to ve tvaru takovýhle kapky. Potom tam je ještě, tady je ten čistič, jo, takhle v takovýmhle tom. A hlavně, co je dobrý, tak já vám to tady ukážu, ono to jako dělá takovouhle hezkou pěnu, jo. Takže tím krásně můžete čistit. Já si to tady na tom nechám, protože to za chvíli uděláme volant. A pak tady máme ještě v balení mikrovlákno a máme tady takovýhle, jako jmenuje se to Leather Protection, jo, taky od Gionu, Leather Coat, a to je ochrana vlastně, nebo taky vyživení jako té kůže v tom autě, aby jsme ji měli krásně jako takovou měkkou, nedělali se nám tam. Určitě všichni známe takový ty jako praskliny v tom, takže od začátku je dobrý, když to auto chcete mít hezký a o to pečovat, o tu kůži. A člověče, to mi uniklo, je tam i aplikátor takovýhle. Vystačilo mi to fakt jako docela na dlouho tohle, takže je dobrý, že tam je ten dávkovač takovýhle s tou pěnovou tou a tím vám to šetří jako dost ten produkt. To jsme byli u sedaček. A teď se dostáváme k ošetření palubní desky. Protože ta palubní deska jako dostává docela dost jako bídu od sluníčka, když to někde stojí, jakože to stojí to auto furt někde na sluníčku a ty vlivy toho UV záření jako na to působí dost jako intenzivně. Ty vnitřky těch dveří tadyhle takhle nahoře, tak dostává to i přes ty okna. A k tomu se používají takovýhle jako detailery na interiér, jmenuje se to Spritz. Je to od Autofinézu. Tohle je ten, jako, nazval bych to asi jako základním. A mají tři jako různý takový, jako ne příchutě, ale vůně, jo, tadyhle ty. Ne každému voní jako tadyhle ten základní. Mně to jako nevadí, ale úplně můj jako favorit to není. Můj favorit je třeba Spritz tadyhle s jahodama, jo. To voní úplně geniálně. Jako fakt je to dobrý. A potom ještě mají mint, jo, mentolovej takovýhle, jo. Tak ten taky není úplně špatný, ale tohle za mě vede úplně nejvíc. A k čemu je to dobrý? Vytvoří to tam takovou vrstvu. Není to jako lesklý nebo něco, já nemám rád totiž lesklou palubovku, jo. Mám rád takový ten přirozený vzhled toho plastu, když to není úplně jako namaštěný, jako jsou kokpity různý a takovýhle, já to úplně nesnáším a blbě se to dostává dolů. Krásně to natáhnete a máte tam i UV ochranu, jo. Ono to je zároveň i takový antistatický, neznamená to, že se vám na to nenachytá prach, ale jdete naproti tomu, že ho tam nebudete mít tolik, jo. Takže tím dělám palubku a veškerý plasty, co jsou takhle třeba na dveřích. A potom tady mám ještě jednu věc od Autofinézu a to je dresle. Tím, že vlastně to auto ošetřujeme na zimu, tak tímhle s tím, konkrétně u starších aut, beru ty pryže, ty pirelky, jo, aby mi nezamrzaly dveře, protože to se stává, když jako je velký mráz, tak vám přimrznou normálně dveře. A samozřejmě nechcete jako vzít za dveře a otrhnout tu gumu. Jednou se mi to stalo a od té doby se tomu snažím předcházet. Už jsem odkazoval na Alexovo video a tam říká to stejný. Už jsem se setkal s tím, že ty přípravky, nebo když jsem to vzal kdysi dávno, úplně jsem to tolik neřešil, tak jsem to vzal silikonovým olejem a ono ty gumy potom jako vrzaly, jo, protože to auto samozřejmě i ty dveře jako furt jako pracujou. Chce s tím být jako opatrnej. U tohohle auta je to jako nový auto a ty
ty gumy nejsou jako vypuchřelý nebo něco podobného. Není to úplně podmínka to tam dávat. Vemu to s tím, mám vyzkoušený to, že to fakt jako nevrže, že to je jako dobrý produkt, takže to tím vemem. Ještě důležitý jako říct, že kdyby to potřeboval někdo čistit, tak samozřejmě nějaký APCčko použít, jo. APCčko, kdo by neznal, tak je to takový všestranný univerzální čistič. Záleží, v jakým poměru ho naředíte a podobně. Autofinesse dělá třeba Verzo, APCčko má i normálně Gion, jo, všichni výrobci ho de facto mají, takže jde jenom o to, jakou budete mít preferenci, co si vybrat. Já jsem zkoušel jak Verzo, tak Gion, funguje to skvěle, jako obojí. Zase na to čištění záleží dost, v jakém poměru to naředíte, takže ono to pak dokáže být i agresivní. A hlavně, co chci vypíchnout, nikdy neberte kůži třeba tím APCčkem. Opravdu se tomu vyhněte, běžte do něčeho takovýhleho, protože jednoduše tu kůži můžete poškodit tím, že z toho vlastně sundáte ten pigment, tu barvu té kůže a můžete ji vydřít, jo, když k tomu nejste opatrný. Takže s tou kůží buďte opatrný, ve finále se vším buďte opatrný, vyzkoušejte si to nejdřív na kousku a to je asi všechno k tomu interiéru, jako, tak teď se do toho pustíme. Povíme si něco o tom, jak čistím volant. To je jednoduchý, vemu si ten kartáček z toho balení, dám tam takhle tři bobíky. Dávám si vždycky takhle starý mikrovlákno, jako čistý samozřejmě, za ten volant, protože ono samozřejmě to bude jako lítat trošku. Záleží, jaký pohyb budete mít, ale takhle pořádně jako vyčistím postupně ten volant a tady jako teda je jako čistěnkej, takže není třeba jako nějaký extrém, ale u nějakých starších aut nebo kdo má agresivní pot třeba, tak je potřeba jako trošku víc to vyčistit a chce to třeba udělat jako víckrát, opakovat to. Prostě pocitovka taková. Vemu si čistý mikrovlákno a setřu to. Uvidíme, jestli tam bude, no hele, ten je čistěnkej ten volant, takže tam jako nic moc není. Pořádně to všechno setřít, no a máme krásný volant jako. Tohle auto je jako fakt čistěnký, takže na tom toho tolik není. Pak když děláte třeba nějaký extrém, tak to chce jako daleko víc práce, jo. Hlavně tady u těch bicepsů, jak se to drží, pak jak to je to ošoupaný. Tady extrémně na páčkách třeba, jo, jak prostě se potějí ruce, jo, a tohle co, tak a na to si chce dávat pozor a věnovat tomu trošku čas. Ale tady to auto prostě to je, když se na to kouknu, to je fakt čistěnky, jenom jsme tomu dodali takový fajn letáč jako. Jenom to jako nastříkám do té mikrovláknové utěrky, ale chce to pohladím. Nic extrémního. A na zimu si myslím, že je to dostačující, jak to ochránit, kort takhle u novýho auta jako. No a v případě tohohle auta máme vlastně gumový těsnění i tadyhle dole, takže doporučuji se mrknout jako všude po autě, kde ty gumový těsnění jsou a natáhnout je takhle všechny. Takže my tady Cupro máme z nějakých 80% hotovou pro dnešek. Ono to zabere nějaký čas, jo, to natáčení a podobně, tak je to takový zdlouhavější. Zimní jako příprava auta bez zimních gum by nebyla úplně ona, takže zítra přijdou zimní gumy. Takže si to přezujeme a rovnou ošetříme disky společně jako s bočnicema těch gum zimních. Ať je to sakum prás. Nemá cenu za mě ošetřovat teďko ty disky, když to budem zouvat, vyvažovat a podobně. Jo. To se udělá zítra. A společně s tím, aby jsme měli úplně dotažený jako vnitřek, tak si ošetříme ještě koberečky. Protože já nevím, jestli do tohohle auta půjdou gumové koberečky nebo ne, ale případně, že by tam zůstaly tyhle, ty látkové originály, tak chci udělat maximum pro to, aby jako se zachovaly a nezašlapávala se do toho tolik ta sůl, protože opravdu ty koberečky, jako když do toho zašlapete tu sůl, pustíte si tam teplo na nohy, což asi úplně udělá každý, tak ono pak jako to není úplně nejlepší. Se budem snažit to ještě ochránit tak, tamhle fabrikoutem, to je jako coating na bázi křemíku, který by měl odpuzovat jako vodu
a nemělo by se to dostávat vyloženě do těch vláken toho koberce. Jo. Budeme se věnovat koberečkům v tuhle chvíli. To je jedna z takových posledních věcí na tom autě, který budeme dělat. Takhle, záleží, jak ty koberečky jsou špinavý. Tohle jsou jako velice čistý koberečky, tak si řekneme postup u tohohle z toho, kdo to jako vysává pravidelně, není to v tom zašlapaný, tak jako nepotřebujete na to nic extra. Přejel jsem to ještě teda včera, mi to nedalo, tak jsem to přejel tady Totalem od Autofinézu. Můžete na to použít i od Gionu, Fabric Cleaner, super věc. Nastříkáte to na ten koberec, velký pomocník, doporučuji takovýhle kartáče na vrtačku, přejedu to. Postupně zase jedu háčko, klasicky jako přileštění, nechám to vyschnout. Takže to už mám připravený. Tohle je vlastně dobrý pomocník i na to, abyste z toho dostali veškerý ty kamínky, které v tom jsou zašlapaný, jo? Ten bordel z toho. Takže to je jako fajn. Potom, když je to víc jako znečištěný, tak beru i tepovač. Speciálně, když jsou ty koberečky, třeba co mám u Poršáka, světlý, tak ty tepuju třeba, si myslím, třeba 6x do roka, jako určitě. Možná i víckrát. Třeba jak je to světlý, tak to na tom jde vidět. Na těch černých to tak tolik vidět není, ale třeba 2x do roka doporučuji jako stáhnout tím tepovačem. Když už jsou fakt extrémně špinavý, zašlapaný, kdo se tomu nevěnoval, tak vemu zase čistič interiérový Total na látku, nahulákám to tam do toho, vemu si tohle. Samozřejmě bavím se o tom, že nejdřív je jakoby saju, jo, ty koberce. Pak když už to z toho nejde ta špína vysávat, tak beru tohleto, to beru jako automatický, že to zase je to celý čistý, jo. Myslím tím vysátý. Takže bez vysátí to nemá cenu dělat. Takže po vysátí dělat tohleto všechno, co jsem řekl. Tak vemu teda tu vrtačku, přejedu to a normálně to vemu vapkou. Normálně to vypláchnu celý vapkou, zavěsím si je a vymeju je vapkou. Takhle to opakuju třeba 2x, 3x, speciálně u těch světlých koberců tohle jako je postup za mě úplně nejlepší, když to fakt jako se o to nikdo nestará, jako tadyhle ta péče je docela důležitá. Teďko na to přijde tady Fabric Coat od Gionu. Vlastně chrání proti UV záření a proti zašlapání té špíny jako hluboko do toho koberečku. Odpůzuje to i hezky docela vodu. Takový vlastnosti té hybrofobicity není třeba za mě dobrý do toho dělat ty proužky, což dělám standardně, když mi sem přejede auto, tak dělám proužky. Chce počkat, až to vyschne. Takže ty udělám prostě těsně před tím předáním, ať je to čerstvý, protože ono, kdybyste to udělali nejdřív proužky, pak tam dali tohle, tak ono vám to tam potom zůstane. Někdo to chce, někdo ne. Já třeba pak, když do toho člověk šlápne, tak nechci, aby to tam bylo prostě to. Je lepší to potom udělat za mě znova. Chci ukážem aplikaci vlastně toho Fabric Coatu. Samostatná aplikace toho Fabric Coatu není vůbec jako těžká. Chci si jenom dát pozor na to, abyste to dělali za mě mimo auto, abyste neměli nikde ten overspray, takhle tadyhle na té pracovní desce, mi to je jedno. A to se týká i sedaček, dá se to dávat na látkový sedačky, jo. Ale chce to dávat bacha, aby vám to nenastříkalo nikam jinam. Dokáže to potom nechávat jako flíčky. Třeba proto v tomhle tom případě, jak tady je tadyhle gumový logo Cupra, tak to hnedka potom setřu, jo, aby mi to tam nenechalo ty kapičky. Ta aplikace teda tohodle z toho doporučuji mít rukavice. Ono to tak jako divně smrdí, takže si myslím, že tam nějaká chemie jako bude v tom slušná. Jinak se to nastříká do toho koberečku, lehonce. Můj postup je takovej, že to začešu do toho potom, co to tam nastříkám a potom aplikuju jenom lehkou vrstvu zase nastříkání a tuž nerozčesávám, nechám to být, nechám to zaschnout a tím je pro mě hotovo. Tak. Načísnu to. Nic těžkýho. Tak, udělám zase háčko. Setřu tadyhle emblém. Tak, aplikuju druhou vrstvu. Nic extrémního, hele. Takhle to nechám bejt a je hotovo. Ještě setřu logo. Tak, a je hotovo. Máme ošetřený koberečky, tohle už potřebovat nebudem. Dáme si sem stojan na kola. Přezujeme kola na zimáky a tím je to za mě hotový to auto, připravený k předání. Kola máme hezky přezutý, vyvážený.
a teď je potřeba je pořádně vyčistit. K tomu používám na takovýhle čištění, tím, že jsme to opláchli, byl tam nějaký iron a tohle, i to kolo vevnitř, tam se prostě pokud ho nesundáte, tak se málo kdy dostanete, dá se tam dostat samozřejmě kartáčem nebo ničím, ale věděl jsem, že ty kola budu sundávat, takže si to potom vemu takhle nahrubo jako APCčkem, tady verzem od Autofinézu, nastříkám to tam, stáhnu to, odmastím to, otočím si disk, udělám to samý z druhé strany, potom budem aplikovat ochranu. To na kola volím běžně dostupnou keramiku jako na kola, to je od Gionu, jmenuje se to RIM. To za mě funguje dobře, ono to odolává jako vysokým teplotám, od brzd hlavně, tak jako tohle, co se mi osvědčilo, mám to na svých kolech, dávám to každému, kdo to chce. Nebo se dá použít třeba i ten Kent Coat. Jo, záleží jenom na vás, nebo je třeba navoskovat jenom ty kola. Prostě, aby měli jenom nějakou ochranu, aby se vám to líp udržovalo od toho brzdního prachu a podobně. Budeme volit tohle a ještě tady mi chybí jedna věc a to je dressing na pneumatiky. To jsem zjistil, že jsem toho vypotřeboval docela dost, takže jmenuje se to Q2 Tire, neumím anglicky, a dává se to vlastně na aplikátor. Můj postup je takový, ukážem si zase, že já to dám na ten aplikátor nebo na pěnou houbičku, natřu to, dostanu to všude, vemu horkovzdušku, zapeču to a setřu to mikrovláknou utěrkou. Já nemám rád, když je to úplně jako mastný, protože pak vám to může lítat jako na boky auta a podobně. Za mě se osvědčilo vždycky to nechat vypít. V létě je výhoda, když to necháte na sluníčku, tak ono se to samo zapeče do té pneumatiky a vydrží to o to díl. Tohle je můj postup jako ošetření kol na zimu i v létě, to je prostě furt to stejný. Ještě jeden tip takovej, existuje takovýhle gumový nástavce na vrtačku a tím sundávám zbytkový lepidlo vlastně z těch disků, aby to tam nebylo, když to budu čistit, tak prostě já to nemám rád, když to tam samo zůstává, protože po každém převážení se to snažím jako, když to u mě je, tak to sundávat. Kdo to vyloženě chce u těch lepších aut nebo u těch lidí, co vím, že to tam nemají rádi, mají nějaký lepší kola nebo něco, tak samozřejmě to dělá automaticky. Takže se snažím vždycky takhle si s tím pohrát, aby to kolo bylo čistý, aby se to prostě pak líp udržovalo. O to víc jako. Takže kupra je hotová. Já tady jenom trošičku vám ještě ukážu, co teda se používalo. Nechávám na všechno linky dole pod videem. Budu to směřovat k Alexovi v lesku.cz. Všechny ty jako produkty tam budete mít, co jsem používal. Za mě, hele, tady dvě věci. Plus ještě tohleto.
tadyhle to kombíčko třech bych doporučil mít v autě. Na takový to průběžný udržování toho auta v zimě, jo, přes zimu. Beru to, že jsme si to takhle ošetřili, jako jsem to udělal tady. Tohle kombo, tadyhle to na umývání před vapkováním, když pojedete někam na vapku, tak nastříkat ten Citrus Power. Tu veškerou špínu vám to nadzvedne a nebude to takovej, jako jak bych to řekl, OSR, to smejvat dolů, jo, tu špínu. Používá se to před aktivní pěnou. Potom tadyhle ten keramický detailer, za mě super věc. Potom jenom na nějaký doglanzení, jenom tak prostě na, když to budete sušit to auto, tak jenom dát lehce předtím, aby to trošičku lubrikovalo, když to budete stahovat tím mikrovláknovým sušicím ručníkem třeba, abyste to netahali vyloženě jako po tom laku, a ono to tomu dodá ještě takový lesk a tu hydrofobici tu to udržuje, jo, tenhle ten keramický detailer. Ještě tohle to úplně nemusí být, ale tím vyživujete nějakou tu ochranu na tom autě. V tomhle případě Kenco, co jsme dávali tady na Kupru, tak tohle opravdu hezky to kapičkuje a prodlužuje toto životnost té ochrany. A to je zase od Gionu, jmenuje se to Wetcoat. Tadyhle si ostatní věci, to je opravdu jenom k tomu, abyste si ho připravili před zimou, takže opravdu to už záleží na preferenci každýho. Všechno to funguje jako dobře. Já fakt jsem toho vyzkoušel mraky, ještě furt jako zkouším další věci. Tohle aktuálně je moje kombo, s kterým jako pracuju. Potom do interiéru, jak jsem říkal, vybrat si třeba vůni, trošičku jít naproti tomu UVčku a ošetřit si i ty interiérové plasty. Tohle byla moje příprava auta před zimou, jak jsem říkal, na začátku. Trošku pozdě, ale lepší někdy než nikdy. Trošičku jsem vás pustil jako nahlídnout mi pod pokličku, jak já to tady dávám trošku dohromady, ty auta. Jaký je můj nějaký postup aktuální. Já jsem rád, že jsem to mohl ukázat tadyhle na té Kupře. Myslím si, že si to zasloužila, protože jako ten předek je za mě velice ostrý, velice hezký. To se mi jako velice líbí. To je asi všechno. Dejte mi vědět do komentářů, jak vy třeba připravujete auto, co jsem vynechal, nebo jestli máte jinačí postup. Budu rád za každý jako feedback. A nebo třeba jestli máte tip na nějaký produkty, který jako máte vyzkoušený, fungují fakt dobře, takže moc rád jako se přiučím. Zdokonalím to, ještě to, co jsem tady prováděl, jako furt se člověk učí, že jo. To je asi všechno, přezutý to je, bez toho by to nešlo. Mějte se hezky, já se na vás těším. Linky na ty produkty budete mít dole pod videem. To jste mi vyčítali kolikrát, že jsem to tam neodlinkoval, protože ono je to takový jako zdlouhavější všechno tam linkovat, ale tentokrát si s tím dám práci a budete tam mít opravdu všechno, i se to pokusím rozepsat, co k čemu třeba je. Mějte se hezky, já se na vás těším příště a vidíme se další neděli. Čus. Protože jsem ještě neudělal proužky na koberečky a nedal jsem je tam. Takže ještě nekončíme, ještě si ukážem tohle. Hotovo. Takže teď už opravdu mějte se hezky, už je to všechno. Příští neděli. Čus.